Toho roku bylo nádherné léto. Slunce hladilo těla teplými paprsky, lehký vánek, který se tu a tam prohnal po okolí, dodával vzduchu tu správnou teplotu. Prostě perfektní počasí. Možná bylo takových roků s létem jako malovaným víc. Na tohle ale nikdy nezapomeneme, Sally. Malá osmiletá holčička s dlouhými kudrnatými vlásky a světle zelenýma očima. Byla vždy poslušná, nikdy nelhala a dělala, co jí bylo řečeno. Její rodiče jí doslova zbožňovali. Lepší dceru si ani nemohli přát. Sally si ráda hrála se svými kamarádkami před jejich domem. Skákal se panák přes švihadlo na slepou bábu a jindy si dívky hrály s panenkami. Sallyna maminka to malé dětské dovádění sledovala z okna, usmála se, otřela si ruce do zástěry a zavolala na dcerku. Sally, pojď domů na oběd. Sally vzhlédla od své panenky a usmála se. Už jdu, maminko. Jakmile usedla ke stolu, začala nadšeně poskakovat na své židli. Její matka na stůl připravila burákové máslo se sendviči bez kůrek. Pár kousků sladěnké mrkve a zeleného salátu a džus k pití. Děkuji, maminko. Není za co, zlatíčko. Malá dívka začala uždibovat připravený sendvič a její maminka se posadila naproti a s úsměvem sledovala, jak jí. Hádej co? Strýček Johnny nás přijde navštívit. Sally zhlédla a usmála se. Koutky úst špinavé od burákového másla. Strýček Johnny? Zopakovala s plnou pusou. Její maminka se zasmála a přikývla. Přijede pomoci tatínkovi s prací a taky, aby tě trochu hlídal. Možná půjdeme i společně všichni do průvodu. Sally rychle dožvíkala poslední sousto a polkla. Můžou přijít také Sára a Jenny? Její maminka se zamyslela. No, to bude záležet na jejich rodičích. Ale jestli budou moct, tak nevidím důvod, proč by ne. Sally se zachichotala a začala poskakovat, tentokrát ještě více natěšená na letní prázdniny. Během dalšího dne přijel strýček Johnny. Jak vystupoval z auta, podrbal se na hlavě a unaveně si povzdychl. Strýčku Johnny, zacvrlikal drobounký hlásek, který upoutal pozornost muže. Sally odhodila švihadlo, přes které zrovna skákala. Rozběhla se za příbuzným a objala ho. Ahoj Sal, jak bylo? Zeptal se a lehce zvedl dívku, dávající jí též řádné obejmutí. Dívka se zachichotala a podívala se na své kamarádky, které jim mávaly. Hrála jsem si se Sárou a Jenny. Pojďme dovnitř, řekněme mamince, že jsi konečně přijel. Dobrý nápad. Strýc Johnny se usmál a vešel do domu volajíc ženské jméno. Mary, Mary, jsem tady. Sally po něm to volání opakovala. Mami, mami, je tady. Paní domu se přihnala z kuchyně a usmála se, když viděla, že to Johnny zvládl. Jsem ráda, že jsi dorazil v pořádku. Muž položil dívku na zem, pohladil jí po hlavě. Utíkej si hrát, dodal směrem k Sally. Pak objal ženu. Samozřejmě, že ano. Jak bych se sem měl dostat jinak, než v pořádku? Zasmál se a šel se ženou do kuchyně. Sally zatím doklusala k předním dveřím. Jdu ještě za holkama, maminko. Buď doma dřív, než se úplně setmí. Ano, mami. A byla v trapu. Blížila se večeře a v domě vládla poklidná atmosféra. Do dveří teď vešel Sallyin otec. Celý šťastný, že může zase počase vidět svého bratra. Muži si potřásli rukou a objali se. Je fajn tě zase vidět, chlape. Jak bylo? Zeptal se a založil si ruce v bok, sledujíc očima přitom svou ženu, která připravovala stůl k večeři. Johnny pokrčil rameny a pohrával si se svými palci. Rozešli jsme se s Karin. Johnny zavrtěl hlavou a usmál se. Jsem v pořádku, nemusíš mě litovat. Můžu být kde chci, aniž bych měl za zadkem neustále někoho, kdo by chtěl vědět, kde jsem a co dělám. Oba muži se uvolněně zasmáli a usedli ke stolu. Marie, to je lahoda, ocenil Johnny kuchařské umění své švagrové. Děkuji, jsem ráda, že ti chutná. Začervenala se nad tou chválou Marie. Je to dobrota, maminko. Přidala se ke strýčkovi i Sally. Dospělí se pousmáli nad její chválou. Talíř po talíři se začal vyprazňovat. Už všichni dojedli.
Sally zívala víc a víc a mnula si rukama unavená očka. Maminka se usmála a jemně jí začala drbat záda. Vypadá to, že je někdo ospalý. Je čas jít do postele. Sally přikývla, seskočila ze židle a svůj talíř položila do dřezu. Její maminka jí šla naproti, že jí vezme do postele, ale zastavila, když jí zadržel Johnny. Já jí odnesu do postele. Usmál se a maminka úsměv opětovala. Dobře, díky Johnny, muž přikývl. Chvilku pozoroval ženu, jak jde sebrat zbytky a myje nádobí. Pak sledoval očima bratra, který se šel umýt. Nakonec popadl Sally do náruče a přenesl dívku do jejího pokoje, kde jí zas opatrně postavil na zem. V pokojíku se Sally začala přehrabovat v šatníku a hledat pyžamo. Potřebuješ pomoc? Zeptal se a dívka přikývla. Tak se koukneme, co tady máš. Muž okolo ní protancoval k šatníku a začal si prohlížet jednotlivá pyžama. Máš tu jednu jahůdkové pyžamo. Vsadím se, že po nich budeš ve snu vonět. Usmál se na ní. Vzal košeli do rukou, přitiskl jí k nosu a párkrát se zhluboka nadechl. Sally se zachichotala a zavrtěla hlavou jako odpověď, že dnes pyžamo s jahůdkama nechce. Strýc Johnny přikývl, dal pyžamo zpátky a vytáhl další, tentokrát s jednorožcem. Co tohle? Projížděla by ses ve spánku na jednorožci? Sally se znovu zachichotala a zatřepotala hlavou v nesouhlas. Než dal muž pyžamo zpátky, zlostně si povzdechl. Potom vyndal normální bílou noční košilku. Co tohle? Staneš se s její pomocí princeznou. Sally se rozzářily oči, přikývla a nadšeně zatleskala. Položil tedy košilku na postel, přišel k ní a začal jí rozepínat knoflíčky na blůzce. Umím se převlíknout, strýčku, řekla dívenka s úsměvem a dívala se na jeho velké ruce, na její košili. Muž se též usmál a přikývl, pokračujíc v rozepínání. Určitě ano, ale jsi unavená, tak si nech trochu pomoct, řekl a Sally párkrát přikývla. Jakmile jí blůzku rozepl, stáhl jí dolů, šťouchnul jí do pupíku a Sally se zasmála. Usmál se znovu. Uchopil lem jejich šortek a sundal jí je také. Nakonec vzal do rukou bílou noční košilku. Přetáhl jí Sally přes hlavu a ujišťoval se, že ruce prochází správnými rukávy. Hotovo, dodal vesele. Sally se na něj usmála a vlezla do postele. V tom okamžiku se otevřely dveře a dovnitř vešla Sallyina maminka, aby dívku uspala. Připravená ke spánku? Zeptala se dcery a šla k posteli. Johnny zvedl zrak, pak položil otázku. Bude vadit, když jí uspím já? Marie se usmála a zavrtěla hlavou. Samozřejmě, že ne. Sehnula se k holčičce a dala jí pusu. Dobrou noc, zlatíčko. Dobrou noc, maminko. Pohladila ještě dívence čelo a odešla z pokoje. Johnny došel k vypínači a zhasl světlo. Opatrně zavřel a zamkl dveře. Pomalu se koukl přes rameno na Sally, měl na tváři spokojený a teď už děsivě pokřivený úsměv. O několik dní později se Marie všimla, že se Sally nechová jako dřív. Neusmívala se už tak hezky. Už nebyla tak živá a už ani nemluvila s takovou radostí. Marie uchopila její ruku těsně před tím, než si odešla hrát s kamarádkami a odvedla si ji kousek stranou. Sally se zmateně na svou maminku podívala. Zlato, jsi v pořádku? Zeptala se jí Marie a klekla si, aby byla ve výšce Sally. Ta na ní jen nečinně zírala a pak se rozplakala. Sally! Mami, já to nechtěla. Dokázala ze sebe dívka vyrážet přes škytavé vzliky. Co pak si nechtěla, drahoušku? Já nechtěla hrát. Nechtěla jsem hrát jeho hru. Děvčátko se podívalo na svou maminku a pevně jí objalo. Dotýkal se mě a nutil, abych se dotýkala já jeho. Maria se zamračila a pohladila Sally po hlavě. Pokoušela se jí trochu uklidnit. Už je to dobrý. Maminka je s tebou. To byly jenom noční můry. Neboj se už. Už je všechno v pořádku. Dobře? Už se nemusíš bát. Dívala se, jak k ní její Sally zvedla oči, dech ještě nepravidelný kvůli pláči a přes slzičky se pokusila o úsměv. Dobře, maminko. Marie se usmála a dala jí pusu na čelo. Tak,
Jdi se opláchnout, nechceš si přece hrát se svými kamarádkami se špinavým obličejem. Sally se slabě zachichotala a odběhla se do koupelny opláchnout. Později toho dne se Sallyin otec Frank s bratrem Johnem vrátili z města. Frank si s úsměvem oddychl, když mu Sally zamávala. Tatínek jí zamával zpátky, zabouchl dveře auta a vstoupil do domu. Johnny se na Sally také s úsměvem podíval a zamával jí. Dívčin úsměv se ztratil jako mávnutím kouzelného proutku, ale zamávala mu také. I Johnny vešel do domu, ale zastavil se. Za zavřenými dveřmi uslyšel rozhovor svého bratra a jeho ženy Marie. Sally, co? Ptal se Frank. Měla noční můru, opravdu strašlivou. Říkala, že on se jí dotýkal. No, a kdo je sakra ten on? Nevím, Franku, ale byla to jen noční můra. Jen jsem ti chtěla říct, co s ní je, když se teď chová tak divně. Johnny se vztekle zamračil a jeho klouby zbělely. Potom se rychle uklidnil a přemýšlel. Nasadil úsměv a vešel dovnitř, aby to vypadalo, že zrovna vešel a nic neslyšel. Pak pozvedl obočí. Ups, vyrušil jsem vás při něčem. Zeptal se a viděl, jak pár vrtí hlavou. Johnny se znovu usmál a ukázal palcem za sebe, směrem k autu. Sjedu do obchodu, potřebuješ něco, Marie? Žena pohlédla směrem ke kuchyni. Vlastně ano, mohl bys mi přivést vejce, mléko, chleba a džus? Johnny přikývl a už chtěl jít, když se ještě zarazil. Sally se mnou chce jet. Tak jen abyste věděli. Marie se usmála. Díky, Johnny. Opět přikývl a vyšel z domu. Klíč držel v ruce, když spatřil Sally s jejími kamarádkami, přiložil si ruce k ústu. Sally! Děvče se na něj podívalo. Pojď, pojedeme nakoupit! Johnny došel k autu a pokynul na dívku, aby si pospíšila. Sally na něj chvíli zírala, ale nakonec položila panenky do trávy. Budu za chvíli zpátky, postarejte se prosím o marcipána a Lily. Janie a Sarah se usmály, přikývly a pokračovaly ve své hře s panenkami bez kamarádky. Dívenka mezitím neochotně došla k autu, vyškrábala se na sedadlo spolujezdce a zacvakla si pás. Maminka chtěla, aby si jel nakoupit? Zeptala se nakonec. Johnny přikývl, dal klíčky do zapalování, nastartoval auto a vycouval z příjezdové cesty. Chce, abych přivezl nějaké jídlo. Možná bych ti taky něco mohl koupit. Když se úkosem podíval na dívku, zle se už klíbil. Sally se nervózně usmála a zadívala se dopředu, pozorujíc ubíhající krajinu. Když přijížděli k obchodu, Sally si všimla, že strýc nespomalil, aby mohl zatočit k parkovišti. Zmateně se zamračila a koukla na něj. Strýčku Johnny, obchod je tímhle směrem. Hlesla a ukázala prstíkem na cestu k samoobsluze. Ale muž nic neodpověděl. Prostě jel dál, s tím podivným úsměvem na tváři. Sally se napřímila a zadívala se dozadu. Obchod pomalu mizel v dáli. Teď už si holčička uvědomila, že nejedou nakupovat a s hrůzou pozorovala svého strýce, jak zajíždí na malé parkoviště u parku nedaleko města. Bylo to dobře zvolené místo. Nikdo sem v tuhle dobu nechodil. Sally znervózněla, zrychlil se jí dech a pozorovala svého strýce s vystrašenýma očima. Johnny dojel až do parku, vypnul zapalování a podíval se na dívenku a v jeho obličeji se zračila zlost. Řekla si matce, co se stalo, že jo? Zeptal se hrozivě. Sally zběsile zatřásla hlavou, že ne, že nic neřekla. Nehraješ podle pravidel, Sally. Tón jeho hlasu zněl téměř zpěvavě. Muž se natáhl a popadl dívku svýma silnýma rukama. Řekla jsi, že se mnou budeš hrát, Sally. Lhala jsi mi. Pak otevřel dveře auta, vystoupil a vytáhl jí ze sedadla spolujezdce. Sally byla schromlá hrůzou tak, že se ani nebránila. Praštil s ní o zem a ignoroval její pláč i sténání. Musíš být potrestána pro porušení pravidel. Řekl za tím zpěvavým tónem a odepl si pásek. Právě před chvílí našel v parku mladý pár tělo 8leté Sally Williamsové. Týdenní pátrání tímto končí. Více se dozvíte dnes v 9 hodin. Tak zněly zprávy. Přísahala by, že zavřela dveře, než šla do postele.
Asi zapomněla, náctiletá vylezla z tepla a pohodlí své postele a šla zavřít dveře. Než znovu ulehla do postele, uslyšela na chodbě nějaký hluk. Byli její rodiče vzhůru? Určitě se jen přišli ujistit, že už spí nebo něco takového. Jakmile se přikryla, stuhla, když uslyšela slabý zvuk. Pláče? Ale to znělo jako dítě. Ještě jednou se zvedla z postele a otevřela dveře. Pláč zněl na chodbě hlasitěji. V naprosté tmě prošla chodbou následující zvuk toho podivného naříkání. Když došla na její konec, zalapala po dechu. Na podlaze v měsícem vytvořeném kuželu světla seděla malá holčička. Byla schrbená a plakala. Jak se dostala do jejich domu? Oknem? Náctiletá stěžka polkla a zeptala se. Kdo? Kdo jsi? Jak ses dostala do našeho domu? Najednou pláč přestal. Dítě pomalu dalo roztřesené ruce z obličeje a podívalo se za sebe. Ze slz, které jí stékaly po obličeji, se stala krev. Měla velkou ránu na jedné straně hlavy ve vlasech, odkud jí stékala po obličeji krev na její umazanou noční košilku. Její světle zelené oči jakoby dokázaly nahlédnout přímo do duše. Tohle je můj dům, odpověděla dívenka. Její hlas byl chraplavý, jako kdyby mluvila s velkou námahou. Když se stavila na nohy, aby se mohla pořádně podívat na náctiletou, její tělo se divně kroutilo. Nohy měla špinavé, jako by šla blátem a od kolen nahoru se táhly drobné řezné rány. Okraj její kdysi bílé noční košilky byl děravý a roztrhaný. Na prsou měla vyšité jméno Sally. Napřáhla k náctileté ruku, potřísněnou krví a podivně se na ní usmála. Dámy a pánové, doufáme, že jste se jako vždy bavili. Přejeme krásné sny a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte sdílet a dát like. Brzy na viděnou, mějte se krásně.